Ocen, tady je kámo, paží to jako svině. To jsou věci, které prostě neovlivníme, takže my se prostě připravujeme na vložený zápas v úterý s Boleslaví a to je pro nás teďka jako nejdůležitější, takže my už co bylo vlastně s tou Ostravou, jak jsem říkal, my to neovlivníme a prostě teďka je ty poslední dva dny a dnešek a zítřek prostě směřujeme na tu Boleslav a jdeme vyhrát, no. Tak myslím si, že díky tomu, že se Boleslav dostala do konferenční ligy, tak ta kvalita týmu je prostě obrovská. Je to směska zkušených hráčů, mladých hráčů, dravých hráčů. Za mě jako největší síla je v té ofenzivě, kde mají vlastně Javo, vysoký útočník, gólovej, Kušej, Ladra, kteří jsou vlastně výborní jeden na jedna a hodně běhají. Takže na tyhle tři hráče si myslím, že si musíme hodně dát záležet. To malinká změna díky tomu, že vlastně Boleslav je kousek, je to nějaký 40 minut autobusem, tak ten plán je takový, že prostě ještě ráno bude příprava tady, bude společně nějaký oběd a potom společně pojedeme autobusem do Boleslavy a potom ten program samozřejmě už navazuje, ať je to rozcvička, chystání se na ten zápas jako takový, ale nejedeme den dopředu, takže pojedeme v den zápasu. Kromě těch dlouhodobě zraněných, jak je Vorlis, jak je Vlčák, je tam Maso, je tam ještě pár těch hráčů trošku, kteří mají nějaký ty bolístky, ale nikdo novej nepřibyl k těm zraněným hráčům, takže my jsme vlastně komplet a ještě nám vlastně přibyl Inži, který je s náma, Simi Mičes, takže ti kluci taky zapadli skvěle a jsou připraveni v Boleslavi zasáhnout do zápasu.